Na začátku bylo setkání dvou kamarádek a jeden dobrý nápad. Uspořádat akci na podporu postižené holčičky. Michalka Kůsová bojuje s následky selhání srdce po porodu, které se projevilo zrakovým postižením a dětskou mozkovou obrnou. Cena nutné rehabilitace se pohybuje ročně v řádech 100 tisíců korun. A tak se zrodil nápad uspořádat charitativní akci v restauraci U Kance, nazvané Zpíváme pro Michalku, a vybrané peníze použít na léčbu malé Michalky. Já se zaměřuji hlavně na děti, takže je to vlastně tentokrát vybráno pro Michalku ze spolku Naděje pro Michalku a dostala jsem se k Michalce tak, že vlastně se znám s jednou paní vedoucí, majitelkou hospůdky, kde jsme se scházeli všichni jako mými přátelé a tak dále. A ta právě mě navedla na to, že pro tu Michalku bychom nějaký výtěžek mohli odvést. Návštěvníci Benefisa dostali možnost dobře se pobavit a zároveň přispět na dobrou věc. Bavili se víc než dobře. Když nemůžeš, tak přidej víc, začíš prostě s plným pleči. Slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když se u nás chlapi poberou, tak jenom nožem, anebo sekerou, zimě tam. Znám její babičku a pak jsem se od ní dověděla, jak prostě má dvojčátka, vnoučátka a ta holčička, jako, jak je hodně postižená a že to stojí strašně peněz, ta rehabilitace, prostě všechno. Tak jsem věděla, že Lenka Melicharová, že prostě dělá takovýhle akce. Tak jsem jí, jako jsme se domluvili, doporučila jsme a tak jsme se dali dohromady, tak vybíráme na tu Michalku. Vybrané vstupné a k tomu plná kasička. A na účtu Michalky přibylo krásných 27 tisíc 100 korun. Děkuju všem teda, jako. Je to úžasný, jako jo. Děkuju všem, Lence děkuju. Slunečné počasí a akce k oslavám 106. výročí vzniku republiky vylákaly Plzeňany v pondělí 28. října do kulturních či sportovních institucí. Nebylo divu, vstupné bylo mnohdy zdarma nebo za symbolických 28 korun. Ve švech praskala i plzeňská zoo a dinopark, kde ale oproti minulým letům bylo letos poprvé vstupné zlevněné pouze o 28%. S tím někteří návštěvníci nebyli spokojeni. V předchozích letech totiž vstupné činilo symbolických 28 korun. Celkově se ale oslavy nesly v příjemném slavnostním duchu. Nové krajské zastupitelstvo Plzeňského kraje se poprvé sejde ve čtvrtek. Složené bude z vítězného hnutí ANO v koalici s hnutím STAN a uskupením Pro náš kraj. V čele krajského úřadu nahradí pirátského hejtmana Rudolfa Špotáka poslanec a krajský lídr hnutí ANO Kamal Farhan. V Borské ulici v Plzni nalezl v sobotu ráno náhodný kolem jdoucí brutálně zbitého muže v bezvědomí s vážným poraněním hlavy a obličeje. Jeho identita byla dlouho neznámá. V pondělí se ale ozval bratr zraněného a pomohl policistům muže identifikovat. Během úterka přišla ale velmi smutná zpráva. Brutálně zbitý muž utrpěným zraněním v nemocnici podlehl. Případ byl kvalifikovaný jako trestný čin těžké ublížení na zdraví s následkem smrti. Pracují na něm krajští kriminalisté. V souvislosti s objasňováním této události se obrací na veřejnost, pokud by někdo mohl poskytnout jakékoliv relevantní informace, aby je sdělil policistům na tísňovou linku 158. Vedení prvního plzeňského obvodu si 24. října před domem pod Záhorskem 1 připomnělo 82. výročí zavraždění policejního inspektora Václava Krále, jenž ukrýval parašutisty Josefa Gabčíka a Jana Kubiše, kteří se podíleli na atentátu na říšského protektora Reinharda Heydricha. V domě pod Záhorskem rodina Králových žila a je zde umístěna pamětní deska, kterou doplňují busty obou parašutistů.
obci Loučim na silnici 1/22 mezi Domažlicemi a Klatovy v těchto dnech houstne doprava. Ředitelství silnic a dálnic tam začalo s opravou průtahu obce. Dopravu řídí kyvadlově semafory a tvoří se dlouhé kolony. Situaci stěžuje i skutečnost, že tento tah hojně využívají kamiony. Obec Loučim, silnice 1/22 z Domažlic na Klatovy. Celý den se tam tvoří kolony aut, ve kterých nechybí množství kamionů. Ředitelství silnic a dálnic začalo s opravou průtahu obcí. Dopravu řídí semafory. Intervaly jsou 2 minuty. Realizujeme v současné chvíli opravu povrchu té komunikace, to znamená, že jsme odfrézovali 2 vrstvy, ložnou a obrusnou. Vyspravíme podklad a vrátíme se ložnou a obrusnou vrstvu zpátky. 2 minuty jsou dlouhá doba a na obou stranách se tvoří kolony. Kamiony mají potíže projet kritickým místem. Fragmentovaný úsek silnice, to znamená, v tomhle místě je vysoká hustota, zejména kamionové přepravy. Ta komunikace je úzká a naprosto nevhodná pro kamionovou dopravu. To znamená, v tomhle místě řidiči kamionu musí dávat obrovský pozor a stává se z toho momentálně nebezpečné místo. V současné chvíli realizujeme opravu propustku pod silnicí 1/22 a v letošním roce bychom chtěli skončit tak, aby v druhé polovině měsíce listopadu už by tam byla bezkonfliktní doprava, bez jakéhokoliv dopravního omezení. Stavba bude probíhat ještě i v příštím roce. Začneme na začátku stavební sezóny, podle klimatických podmínek pravděpodobně v dubnu příštího roku. Budeme realizovat další část komunikace 1/22. Budeme měnit společně s obcí Loučim vodovod, kanalizaci dešťovou splaškovou a opravovat most, který má ve správě ředitelství silnic a dálnic. Komunikace tu opravu strašně nutně potřebuje. Tam se vyřeší spousta věcí, dědictví z minula, včetně nějakých sítí a tak dále, takže ta komunikace to opravdu potřebovala. A ta komunikace samozřejmě bude nová, konstrukčně mnohem lepší. Chtěli bychom skončit někdy v druhé polovině příštího roku, záleží, kdy budeme začínat, podle klimatických podmínek. Stavba celkově stojí 45 milionů korun bez DPH, ředitelství silnic a dálnic platí zhruba 30 milionů korun a obec Loučim 15 milionů korun. Miroslav Sedláček, televize ZAK. V rámci oslav ke 106. výročí založení republiky ocenil primátor Roman Zarzický za město Plzeň 5 osobností, které se svou prací a dílem zasloužily o dobré jméno západočeské metropole. Historickou pečeť primátor udělil výtvarníkovi Stanislavu Bukovskému, zakladateli jednoho z prvních soukromých rádií v Česku Václavu Ješkovi, advokátu, spisovateli a skladateli Karlu Pexidrovi a in memoriam lékaři a ekologovi Ondřeji Hesovi. Cenu města pak získala mladá vědkyně Anna Krepsová. K řece Berounce vyjížděly v pondělí všechny záchranné složky. Seniorka se šla podívat k jezu Berounky v Kalinově vsi u Zvíkovce. Podklouzla jí noha a spadla do vody v místech, kde se jí nedařilo vylézt. Ženu se podařilo z vody dostat během pár minut. Záchranáři jí poskytli přednemocniční péči a zahřívali jí. Podchlazenou ji pak transportovali do nejbližší nemocnice. Linkový autobus ve Vodokrtech na jižním Plzeňsku doslova zdemoloval stodolu. Na místo okamžitě vyjeli všechny záchranné složky. Proč řidič autobusu před střetem nebrzdil, je nyní věcí vyšetřování. Alkohol byl na místě vyloučen. Při nehodě se kromě řidiče zranila také jedna cestující. Oba byli s lehčími zraněními transportováni do nemocnice. Hasiči v Kraslicích zasahovali u koně, který se nemohl postavit. Za asistence veterinářky se nakonec zvířeti podařilo pomoct. I když vše vypadalo nadějně, nakonec se ukázalo, že kůň trpí vážnými zdravotními problémy. A tak se veterinářka nakonec rozhodla, že bude muset být uspán. Karlovarské letiště rozšíří parkovací stání. Nové parkoviště by se mělo začít stavět v polovině příštího roku. Letiště tak reaguje na rozšířenou nabídku čárterových letů, které z lázeňského města směřují do oblíbených dovolenkových destinací. Nové parkoviště by mělo cestujícím nabídnout 137 nových parkovacích míst. Houbaři na Karlovarsku narazí kromě hub často i na policisty. Ti totiž v lesích střeží nejen bezpečnost, ale také dbají na prevenci nelegálních aktivit, mezi které patří například sběr chráněných druhů hub nebo pobyt v oblastech se zákazem vstupu. Lidé si podle policistů musí uvědomit, že i v lese panují pravidla. V
pátek večer museli hasiči evakuovat děti z Karlovarské arény. Čidlo tam totiž hlásilo únik čpavku. Hasiči evakuovali jak tréninkovou halu, tak také hlavní halu, kde se odehrával hokejový zápas. Při následné kontrole hasiči zjistili, že k žádnému úniku nebezpečného plynu nedošlo a hlášení bylo dílem selhání čidla. Prezident České republiky Petr Pavel u příležitosti 106. výročí vzniku samostatného Československa ocenil 56 osobností. Mezi oceněnými byl například ekonom Jan Švejnar, herec Ondřej Vetchý nebo dramatik Jaroslav Ostrý. Za zásluhy o stát v oblasti bezpečnosti státu ocenil prezident Jaroslava Vilda, dlouholetého příslušníka Bezpečnostní informační služby. Vild vedl krajské policejní ředitelství Plzeňského kraje. V této funkci skončil v roce 2023. Výhled meteorologů na listopadové počasí slibuje významné střídání nadprůměrně teplých období s těmi chladnějšími. První listopadový týden bude teplotně spíše nadprůměrný. O víkendu se ale ochladí lehce pod 10 stupňů Celsia. Pro exotická zvířata do Čech jezdí i cizinci. Zájem ale roste i u tuzemských chovatelů. Největší zájem je o hady, pavouky, ještěry nebo třeba akvarijní rybičky. Trhy exotických zvířat se přitom konají jen jednou za čas, například v Plzni nebo nyní v Liberci. Právě do Liberce dorazili zájemci a chovatelé i z nedalekého Polska. Na těchto trzích smějí prodávat zvířata jen chovatelé. Společnosti Lely Centrum Soběslav a Agropartner pořádají ve dnech 14. a 15. ledna 2025 v prostorách pražského Kubex centra konferenci Mléko 2025. Jedná se o největší konferenci v oblasti automatizace chovu skotu v Evropě. Novinky a budoucnost tohoto oboru zde představí přední zahraniční i domácí odborníci. Součástí konference bude i vyhlášení nejlepší české robotizované farmy za rok 2024. To je z dnešních zpráv vše. Za malou chvilku si povíme novinky z kultury a sportu.